Okay, ty vole, jako dílej jako kráva, ty vole, no, tak ty bude prdel, ty vole, jako ještě se kouknu na technický, ale koukni se Marty, jo, technický stav mého auta. Neskyzmu, chlany. Ty vole, tohle, jestli se odjedu s tebou, tak ty vole, to vypiju tady celou tu basu, co mám. No hele, takže nejdřív to musím jako projet, ať já ti vůbec mám co diktovat. Dobrý jo, takže abych vysvětlil, o co v dnešní video go. Máme tady auto, který je krásně připravený na takzvaný rally závod. Samozřejmě my to rally nepojedeme, ale pojedeme úplně tu stejnou trasu. Marty mi bude říkat to samý, co se říká v každém rally, takže vlastně já budu řidič a Marty bude komentátor a bude říkat pravá, levá, otoč se, jdi do prd. Uděláme si první trasu, tu si projedeme na lehko. Marty si vlastně bude do... kdy se to budeš psát? Čau, protože vlastně mám dotýsek. A few moments later. Já šprděl ze mě, ty vole, já jsem ani nevěděl z té hospody, vole. To si děláš ze mě, prděl, ne? Ručku ani nezatáhne, ty vole, to je hrozný. Ty vole, to je píčovina. Já to seru. To si ze mě dělá prdel, ne? Takže Marty, jo, budeme začínat tady od konce města. Tak když tak, mám jet pomalu nebo rychle? Jeď pomalu, ať mám čas to zapisovat. Levá 6. To si děláš prdel, tohle není levá 6, vole. To je levá 6. Budeš to chtít česky nebo anglicky? Mně to je úplně jedno. Spíš česky, jestli by to šlo. Ok. Tyba, to je hrozný tady to řízení. Tyba, tady ta zatáčka bude zrádná, vole. Já jsem tam něco nechal. Kurva! Já... Ty jsi taková píča, kámo. Dobře tě se šrtoval. Tak zatím všechno v bohodě a tady bude konec. Ok, mám tu nějak odpany. Jsme tady. Dobře. Musím vzít svoji sportovní čepici. Oh fuck, kurva! Ztrácím kontrolu. Tak je další skok 300. Kurva! Kurva! To má zbytečně moc výkonu, ty vole. Po mostu pravá 90 stupňů. A volej mi jídlo, je mi líto. Musíš jet poslepu, já mám jídlo, je mi líto. A ty vole, jeď. Dobře, převyšuji. Kurva, zase bratranec, to je čurák, to je čurák. Do levé 3 dlouhá. To pravá 6. Tohle není levá 3, vole. To je levá 3. Tohle není levá 3. Je to vyhodilo ze stream. Dobrý, mě to zabilo. Jak je strašně těžký odjet jeden zasraný závod. Nevím, měj funkční kompl, lol. Pak je skok, levá 5. Kurva! Ty vole, to je zbytečný. Ani auto mu nastavuje. Tak jo, odstartuj mi to. 3, 2, 1, teď. Znamená, máš tady tu krásnou rovinku. Ano, to je rovinka. Pravá 6, levá 5. Pak je pravá 5. Pak je hrbolek, pravá 5, levá 6. Pak je zase hrbolek, levá 5, 200 rovně. Pak je pravá 5, levá 6. Ke skoku. Pak je levá 5, další skok. Tak 600 rovně, hrbol, pravá 6. Potom je skok, ale zatím se držíme. Pravá 6. Skok, pravá 6. Pak měl být další skok, pravá 6. Pak je pravá 5 skok. Potom 200 rovná. Točí se do levé 4 dlouhá a končí tam, potom hrbolem do pravé 5. Jasný. Tak tady bude ta levá 4 dlouhá. Levá 4. Do pravé 5, 400 rovně. Potom je tam hrbol, skok levá 4. To levá 4, to je před tebou teď. Ke skok 300 rovná. Potom je skok levá, skok doleva, levá 5 a jede do mostu. Za mostem skok, pravá 90. Potom pravá 5, levá 4 teda dlouhá. Točí se do pravé 6, 400 rovných. Potom levá 6, 500 rovných. Potom do pravé 5, která se točí do pravé 4, která se točí do levé 6. Dobrý, jedeme, jedeme, jedeme. Já nevím, jestli tohle to pravá 4 nebo ne. Teď nevím. Jo, bylo levé 6, tohle tady levá 6, 1000. Pak je skok, drž se vpravo. Do pravé 5, do levé 5. Tak je pravá 6 a levá 5. Dále, je to pravá. Tak by tam měl být skok, pravá 90.
Jo, tam nahoře, nahoře je pravá 90. Uhni, kretene, uhni, do píči. Čí se potom do pravé 6, potom herbol pravá 4. To je to levá, sorry, my bad. Pravá 3, pravá 3. Levá 5 potom, pojedeš chvilku rovně, bude herbol. Do pravé 6 potom, já to už vidíš, tu pravou před sebou. Za ní pak navazuje levá 3, nebo 4 spíš. Za ní potom levá 3. To je levá 3. Za ní pak pravá 5. Další skok, drž se vlevo. Za ním levá 5, pravá 5. Potom levá 5. Pravá 4, nekatuj. To je sebevrach, kámo. Tohle je don't cut, tohle je don't cut. Potom pravá 4, pak pravá 5. Pak je pravá 5 dlouhá. Do levé 6 dlouhé. Pak rovno. Do pravé 6 otevírá se. Ne do stromu. Dobrý, jen now. Dobrý, to je pravá 6, která pak jde do levé 6, pak bude další levá 6, 500, drž se uprostřed, pak je levá 5, další pak levá 5, nestřihej, pak je skok, pravá 6, do levé 4, to bude finish. Podělej! Řekni mi čas, prosím tě. 7 minut 45 asi. Dobrý, takže stejně bychom ten pár nevyhráli.